Dobré dopoledne, jsme rádi, že jste s námi. Vítejte u dalšího webináře dnes se společností Saint-Gobain Divize Weber. Dnešním tématem budou epoxidové podlahy přehledně a názorně. Proč tato tématika? Ať už žijeme v rodinném či bytovém domě, vždy najdeme prostory, na jejichž podlahy klademe nároky z hlediska snadné údržby, mechanické odolnosti, dlouhé životnosti či estetického vjemu. Toto vše a vlastně nejen to právě epoxidové podlahové technologie nabízejí. Dnešní webinář bude rozdělen do dvou bloků. V tom prvním si řekneme, co to vlastně epoxidové podlahy jsou, kam je používat a jaké jsou jejich výhody a zmíníme také historii. V druhém bloku se zaměříme na doporučené systémové skladby, zásady aplikace, dekorativní a estetické možnosti epoxidových podlah. Mými dnešními hosty jsou pan Ladislav Cibulka, expert v oboru polymerů. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi také pan Pavel Svatoš, market manager divize Weber. Dobrý den i vám. Dobrý den. V druhém bloku se pak připojí také pan Michal Zajíc, produktový manažer divize Weber. Pokud vás bude cokoliv zajímat, určitě nám dejte vědět do online chatu, tam tedy v průběhu webináře pište své dotazy a v závěru pak budeme na vaše otázky odpovídat. Moje první otázka, co jsou epoxidové podlahy? Epoxidové podlahy jsou všechny podlahy, které mají na sobě povlak z epoxidu. První skupina těch povlaků jsou nátěry a laky, druhá skupina jsou stěrky, lité podlahoviny, třetí skupina jsou polymer malty, polymer betony. Jaké typy technologií se na epoxidových podlahách nejčastěji používají? Prakticky dva. Tím prvním typem technologie je nátěr, to znamená válečkování. K tomu válečkování používáme samozřejmě příslušný a vhodný váleček, který je pro epoxidové hmoty určen na bázi buď nylonu či veluru. A samozřejmě vzhledem k tomu, že používáme buď nátěr pigmentovaný či lak, tak používáme různé velikosti chloubků. Druhým typem nejčastěji používaným pro aplikaci epoxidu je stěrka, kde používáme buď rozhrnovací válce, případně samozřejmě zubové stěrky. Pokud se podíváme trochu do historie, kdy nebo jak dlouho se epoxidové podlahy používají? Epoxidové podlahy se používají od 50. let minulého století. První epoxidová jednotka byla v Československu postavená ve Spolchemii v Ústí nad Labem někdy v roce 1955. Stechiometrií dvou základních surovin, epichlorhydrínu a bisfenolu A, se nastavuje délka epoxidového řetězce a při reakci tedy vznikají různé typy epoxidů. Můžeme je zhruba rozdělit do nízkomolekulárních, nížemolekulárních, středněmolekulárních, výše a vysokomolekulárních. Vždycky je to z toho důvodu, kdy je jejich uplatnění. Čili ty nízkomolekulární se používají například u litých podlahovin, středněmolekulární pro nátěrové systémy a vysokomolekulární se používají pro systémy práškových nátěrových hmot. V čem spočívají užitné vlastnosti epoxidových podlah? Tak je skutečně mnoho. Pokud bych začala vyjmenovávat, tak zcela jistě začnu nějakou rychlou a poměrně snadnou a pohodlnou aplikací těch epoxidových podlah. Říkali jsme, že se dělají buď nátěrem či stěrkou, to znamená pro aplikátora vesměs ve vzpřímené poloze. Velkým benefitem je zcela jistě i bezespárovost podlah. Ten, kdo řeší nějakou hygienu spár například v dlažbě, tak ví, že právě v těch spárách se drží nejvíce biotického napadení, což samozřejmě bezespárové podlaze odpadá. K tomu musíme připočítat i vysokou mechanickou odolnost těch epoxidových podlah a k tomu samozřejmě i vysokou chemickou odolnost. Na poměrně velkou škálu chemikálií, případně jejich kombinací, ty epoxidy nereagují, to znamená, jsou vůči nim inertní. Krom toho můžeme samozřejmě řešit i poměrně příznivý poměr mezi výkonem a cenou, to znamená,
pořizovacích hodnotách těch epoxidů i vzhledem k jejich technologii, aplikace je zcela jistě výhodou. No a v neposlední řadě i jejich snadná údržba a vůbec hygienicita té epoxidové podlahy je na vysoké úrovni. Spoustu uživatelů, především v rámci průmyslových aplikací, zcela jistě uvítá i možnost lokálních oprav epoxidových podlah. Pokud se rozhodnou pro epoxidové podlahy, tak můžu je dát kamkoliv? Ano, prakticky kamkoliv. Podmínkou je vždy mít nosný podklad, zbavený všech separačních vrstev. Tedy nejčastěji to může být třeba průmysl, lehký, těžký průmysl, parkovací domy, garáže, zdravotnictví, chodby, nemocnice, pokoje, potom v sociální sféře, domy důchodců, ve státní správě, ale jejich použití je opravdu velmi, velmi široké. Pokud bych jenom doplnil a řekl konkrétní prostory, tak samozřejmě naznačil jste privátní garáže rodinných domů, tam zcela jistě epoxidy nacházejí velké uplatnění, ale i veškeré komunikační prostory, to znamená chodby, podesty, samozřejmě menší skladové prostory, ať už příruční sklady ve firmách, či samozřejmě v domácnostech, nechají se epoxidy velmi dobře opatřit i podlahy v technických místnostech bytových domů, rodinných domů. Samozřejmě velká škála aplikací je i v designových podlahách, kterým se dostaneme samozřejmě následně. To jsou všechno spíše ty menší aplikace. V rámci těch větších aplikací, to znamená aplikací, kde skutečně těch metrů jsou stovky až tisíce, jmenujeme především parkovací domy a prostory a samozřejmě průmysl. Průmysl, ať už ten samotný průmysl, kde se vyrábí, ale samozřejmě v rámci toho průmyslu i skladovací prostory. Je možné některé technologie provádět své pomocí nebo je vyloženě nutností oslovit odbornou firmu? Své pomocí lze provádět menší nebo práce z menšího rozsahu při dodržení technologie předepsané si může zručnější kutil provést nebo udělat epoxidovou podlahu sám. Pro rozsáhlejší plochy je vhodnější objednat podlahářskou firmu, která má dostatečnou zkušenost s vlastní aplikací. Musíme nějak výrazně myslet na to, na jaký povrch epoxidovou podlahu aplikujeme? Epoxidovou podlahu samozřejmě aplikujeme na povrchy, které jsou, řekněme, nosné. To znamená k tomu uspůsobené. Nejčastěji jsou to betony, cementové potěry a samozřejmě i cementové polymerní stěrky samonivlačního typu. Tyto všechny podklady, pokud jsou skutečně připravené, nosné, nemají volně oddělitelné částice na svém povrchu, tak jsou vhodné pro aplikaci epoxidů. Bylo by chybným předpokladem říkat si, že na jakýkoliv povrch, jakéhokoliv stáří, jakékoliv kvality, pokud dám epoxid, tak ten povrch vyřeším. Nevyřeším. Je to samozřejmě krátkodobé hledisko. Mechanika toho podkladu musí být vždy odpovídající dané aplikaci. Že jsou... Já bych doplnil malinko. Nejenom, že ten podklad by měl být nosný, ale měl by být zbavený všech separátorů, které by bránily přilnutí, dobrému přilnutí epoxidu k podkladu. Epoxidové podlahy jsou tedy praktické, funkční, ale určitě nejeden z nás řeší i estetiku. Tak jak je to s ní? Estetika to je poměrně široká skupina výhod právě epoxidových podlah. Co se týče estetiky, tak my samozřejmě epoxidové jak nátěry, tak stěrky můžeme dodávat, vyrábět v různých odstínech barevné škály, nejčastěji podle vzorkovníku RAL. A k tomu všemu samozřejmě můžeme kombinovat například i dekorativní akrylátové čipsy, jakožto záležitost, která je nejen estetická, ale velmi praktická. Můžeme si hrát s vysokým leskem epoxidů nebo naopak s jejich matováním pomocí například poliuretanových laků. Hrozí při aplikacích epoxidů nějaká zdravotní rizika?
Při dodržení technologie, základních hygienických pravidel, používání osobních ochranných pomůcek jsou rizika velice snížena, řekl bych, že možná až eliminována, tedy práce s epoxidovými kompozicemi je bezpečná a zvládne ji i člověk méně zkušený. Pokud se podíváme na životní prostředí, respektive jsou ty epoxidové podlahy šetrné k životnímu prostředí? Člověk by si řekl, že samozřejmě epoxid, který je dvousložkový, tak je nějaká nepříjemná chemická látka. Ano, je to chemická látka, ale pokud skutečně epoxidovou kompozici natvrdíme, to znamená smícháme pryskyřici s tvrdidlem a po jejich dostatečném vytvrzení vzniká prakticky sloučenina, která nevylučuje jakékoliv nepříjemné výměsi do našeho životního prostředí, to znamená je v tomto případě bezemisní. No a musím dodat, že koncern Saint-Gobain jako takový velmi dbá právě na environmentální hledisko v rámci všech svých výrobků, nejen epoxidů, a vždycky na něj dbá a do budoucna ve svých závazcích i dbát bude. To znamená, i epoxidy v tomto duchu jsou jasně v hledáčku Saint-Gobainu a je pravdou, že bez příslušných bezpečnostních listů a jejich pravidel bychom tyto záležitosti nemohli vyrábět ani prodávat. Za námi je první blok dnešního webináře. Tématem jsou epoxidové podlahy. Pokud tedy máte jakoukoliv otázku, určitě nám napište do online chatu. V závěru pak budeme na vaše dotazy odpovídat. Za okamžik se vrátíme a budeme pokračovat dál druhým blokem, ve kterém se zaměříme na doporučené systémové skladby, zásady aplikace a dekorativní a estetické možnosti epoxidových podlah. Weber. Staráme se. Přesuneme se do druhé části dnešního webináře. Jak už jsem slibovala, podíváme se společně na doporučené systémové skladby, zásady aplikace, požadavky na podklad a zpracování epoxidových hmot a také dekorativní a estetické možnosti epoxidových podlah. Ve studiu s námi stále zůstává pan Pavel Svatoš a je tu s námi také pan Michal Zajíc, produktový manažer divize Weber. Dobrý den. Dobrý den. Věnujeme se tedy epoxidovým podlahám, na co bychom měli klást důraz z hlediska požadavků na podklad a jeho přípravy. Důraz bychom měli klást hlavně na přípravu toho podkladu, na který budeme epoxidovou kompozici aplikovat. Nejdůležitější je dát si pozor na zbytkové vlhkosti. Zde nám přímo norma určuje, jaké zbytkové vlhkosti bychom měli mít u betonových potěrů, u anhydritových potěrů. Dále bychom si měli dát pozor na zbytkové vrstvy, zbytky lepidel, zbytky nátěrů, popřípadě nesoudržné části z části betonu, které by nám mohly při konečné kompozici, při konečné aplikaci epoxidových kompozic tvořit separaci a následně od loupnutí, od separování nátěru, popřípadě stěrky.
prvky. Podklad také nesmí být kontaminovaný chemicky. Samozřejmě epoxidy jako takové nám, určité epoxidy nám dokáží přilnout na mastné podklady, ale při běžné aplikaci si na tohle musíme dát pozor. A je dobré mastné podklady nějakým způsobem odstranit, ať je to brokování, frézování nebo broušení. Důležité je mít také soudržný pevný podklad, to znamená ta hodnota podkladu v tlaku by měla být kolem 25 MPa a následně, jak jsem mluvil před chvílí, ty zbytky nátěrů po případě určitých lepidel nám nesplní soudržnost povrchových vrstev, které by měly být 1,5 MPa, proto tyhle si povrchové úpravy by měly být odstraněny opět zase brokováním nebo frézováním. Další důležitý aspekt, nebo respektive další důležitá příprava je srovnání toho podkladu, respektive pokud nám na podkladu se vyskytují různé kaverny nebo výtluky, je dobré vyspravit Weberova dopravnou hmotou, popřípadě polymerbetonovou maltou, tak, aby jsme ten podklad měli rovný. Pokud budeme aplikovat nátěr nebo stěrku na drsný podklad, ta stěrka či nátěr na ten podklad budou kopírovat a všechny nerovnosti nám zvýrazní. Proto doporučuji před aplikací epoxidových nátěrů či stěrek ten podklad srovnat například nivelační hmotou. Co se nám ještě může vyskytnout v podlaze, tak u starých betonů ve starých garážích se můžou vyskytovat praskliny, pracovní spáry, popřípadě různé trhliny. Ty doporučujeme předem sešít a vyspravit opět Weberfor sešívačem, což je zase dvousložková epoxidová kompozice za pomocí ocelových spon. Epoxidové hmoty jsou dvousložkové, proto mají zcela jistě nějaká specifika pro zpracování. Je to tak? Je to přesně tak. Ta dvousložkovost je samozřejmě svým způsobem limitující a je velmi důležité zachovat správný poměr, mísící poměr mezi tou složkou A, neboli pryskyřicí, a tou složkou B, neboli tvrdidlem. Mm-hmm. Ten poměr je vždy váhový, to znamená, pokud rozdělujeme balení na menší části, musíme vždy vážit, nikoli odměřovat nějakým hrníčkem, skleničkou podobně. V každém případě při tom míchání samotném rozděláme bezpečnostní uzávěry složek A a složek B s tím, že složku B vlijeme do té pryskyřice, to znamená do složky A. Vždycky ten obal je takový, aby se tam ta Bčková složka vešla a zároveň tam ještě zbylo nějaké místo, díky kterému následně budeme ty dvě složky moci v tom původním obalu zamíchat. To míchání samotné provádíme pomalu běžným elektrickým míchadlem, nikdy ne ručně, nikdy ne nějakou tyčí či klackem, vždy pomalu běžným míchadlem elektrickým s tím, že dostatečně promícháme a následně přelijeme do jiné čisté nádoby a znovu přemícháme. To přelití je velmi důležité, protože pokud bychom vytírali celý ten obsah té původní nádoby, tak na stěnách a dně té nádoby nám nejspíš ulpěla natvrzená část epoxidu, díky čemuž by nám následně nevypadnul na podkladu. To znamená, v jiné čisté nádobě přelitou kompozici ještě jednou krátce přemícháme a teprve následně po tom druhém přemíchání můžeme aplikovat na podklad. Pokud ovšem mícháme nikoli takto transparentní epoxid, což jsou vesměs penetrace, případně laky, ale mícháme nějaký nátěr či stěrku, tak ještě navíc před slitím složek A a B přemícháme samotnou složku A, neboli tu pryskyřici, tak, abychom dostali pigment, případně nějaká plniva do takzvaného vznosu. Po namíchání kompozice můžeme aplikovat, ale nejprve bychom si měli připravit válečky. Válečky používáme nylonové nebo velurové
A tyto válečky nám dost často pouští chloupky malé, které při aplikaci penetrace nám nevadí, ale při aplikaci finální vrstvy, finální designového povrchu, popřípadě při aplikaci laku, nám zanechávají stopy, zanechávají nám kráterky, a proto doporučujeme tyto nylonové nebo velurové válečky den předem očistit nebo vyprat v čisté vodě, minimálně dvakrát, třikrát nechat osušit, až následně druhý den aplikovat finální povrchovou úpravu, jako je nátěr nebo popřípadě lak. My si teď představíme aplikaci 4 základních podlahových systémů. Tím prvním je epoxidová podlaha s hladkým povrchem, takzvaný jednobarevný nátěr. Podlaha s hladkým povrchem se skládá z penetrace, kterou je buď Weber Epox P100, případně Weber Epox P102. No a následně provedeme pouze hladký jednobarevný nátěr pomocí Weber Epox P128 v zvoleném odstínu. Tento systém je nejzákladnější a nejlevnější. Jeho výhodou je skutečně cena. Další ukázkou bude právě teď epoxidová podlaha s hladkým designovým povrchem, takzvaná čipsovaná podlaha. Ta čipsovaná podlaha se skládá opět z penetrace. Penetraci volíme podle podkladu buď Weber Epox P100 nebo Weber Epox P102. Následně na tuto penetraci po 24 hodinách zaaplikujeme nátěr Weber Epox P128 ve zvoleném odstínu, s tím, že standardně plochy děláme válcem u stěn, případně v rozích si můžeme pomoci štětcem. Připravíme si dekorativní akrylátový čips v požadovaném odstínu, případně v kombinaci požadovaných odstínů, a tento čips do čerstvého nátěru vhazujeme nikoli směrem dolů, ale vždy vyhazujeme nahoru tak, aby se dostatečně pravidelně rozptýlil a neudělal nám jakékoliv zhluky na podlaze. A protože čips je měkký akrylátový, je třeba jej následně po 24 hodinách ošetřit pomocí krycího laku Weber Epox P131 v lesklém, případně pololesklém provedení. Oba tyto systémy můžete najít v aktuálním rádci 2021 nebo samozřejmě ještě podrobněji, včetně dalších návodů na CZ Weber. Ve videích budeme dál pokračovat. Před námi je třetí ukázka. Ta nám ukáže epoxidovou podlahu se zvýšeným protiskluzem. Jde o takzvanou zapískovanou podlahu. Ta zapískovaná podlaha skládá opět z toho, že nejdříve provedeme penetraci. Penetraci volíme podle druhu a zbytkové vlhkosti podkladu buď základní Weber Epox P100, případně Weber Epox P102. U zapískované podlahy je velmi důležité tu penetraci provést v optimální tloušťce celoplošně a žádná místa nevynechat. Z tohoto důvodu provádíme tu penetraci úplně optimálně křížem, tak aby skutečně celý podklad podlahy byl optimálně penetrací pokryt. Do čerstvě nanesené penetrace, do živé penetrace, i hned po aplikaci vhazujeme suchý, čistý, křemičný písek. Spotřeba toho písku se pohybuje v průměru kolem 2,5 kg a nejčastěji používáme frakci 0,1 až 0,6 mm. Pískujeme takzvaně doplna, to znamená, že podlaha je skutečně pokryta vrstvou písku, tudíž nikde neprosvítá původní penetrační nátěr. Po 24 hodinách neulpělý písek do penetrace odstraníme zametením, podlahu zlehka přebrousíme a vysajeme. No a následně zaaplikujeme epoxidový nátěr v požadovaném odstínu, konkrétně Weber Epox P128. Válec opět taháme křížem, tak abychom dostatečně pokryli všechny místa na podkladu a udělali celoplošnou stejnou vrstvu. A máme tu pro vás ještě jednu ukázku. Tentokrát půjde o epoxidovanou podlahu s designovým povrchem se zvýšeným protiskluzem, antislip vlaku. Aplikace samotná je velmi jednoduchá. Připravíme si buď hladký jednobarevný nátěr, případně začipsovaný hladký jednobarevný nátěr, do Weber Epox P131, to znamená do laku, přidáme 6% křemíkatého prvníva Weber Antislip a tímto natíráme
připravený podklad jednobarevného nátěru, případně začipsovaného jednobarevného nátěru. I tyto dva systémy můžete v rámci dalších následných podrobných informací najít v rámci 2021 nebo opět na CZ Weber. Jaké jsou další možnosti využití? Jsou to všechny systémy nebo můžeme zvolit ještě jiná řešení? Určitě můžeme zvolit i jiná řešení. Epoxidové podlahové hmoty se používají nejenom v garážích, v dílnách, ale používají se také v parkovacích domech, kde mají funkci pojízdnou a samozřejmě i hydroizolační. Dále můžeme zvolit epoxidovou povrchovou úpravu, která bude chemicky odolná, popřípadě odolná vůči zvýšenému obrusu. Všechny tyto kombinace potom lze aplikovat pomocí speciálních epoxidových hmot. My se blížíme pomalu do finále. Co byste doporučil realizátorům takto závěrem? Realizátorům bych doporučil opravdu důkladnou přípravu toho podkladu. To je vlastně alfa omega celého zdárného výsledku. Ono kolikrát lépe dobře připravit podklad je daleko levnější, než dvakrát aplikovat epoxidovou podlahu. To znamená opravdu dát pozor na zbytkové vlhkosti, separační vrstvy na podlaze, dobře volit materiál, jako jsou nylonové nebo velorové válečky. Popřípadě nezapomenout, že kompozice se míchá váhově, to znamená mít po ruce malou kuchyňskou váhu a navážit si potřebné množství, které jsem schopen zpracovat. Doba zpracování je zhruba 30 až 45 minut. A samozřejmě mít po ruce i čistící prostředek, což u epoxidu je ředidlo 6003 nebo 6300. Dalšími upozorněními jsou určitě i otázky dilatací na aplikovaných plochách. Mm-hmm. Ať už se jedná o dilatace obvodové, ať už se jedná o dilatace plošné, tak vždy je nutné tyto záležitosti dotržet. Dilatační celky vesměs vyplývají buď z nějakých obecných doporučení, případně z projektové dokumentace. Plošné dilatace v rámci aplikovaných ploch je vždy dobré dělat tím způsobem, že je i hned po pochůznosti podkladních vrstev proříznu do podkladu a následně vložím kruhové myrlenové provazce nad dno té spáry, které nám odseparují to dno, a zbytek té spáry vyplním trvale pružným tmelem, nejlépe MS polymerového typu, například Weber Color Poly, který následně můžu epoxidovou kompozicí přetřít. Obecně naše doporučení je takové, že dilatační celky na cementových podkladech by neměly být větší než 36 metrů čtverečních, ovšem za předpokladu, že poměr stran není horší než 2:1. To znamená, nejedná se o úzké, dlouhé prostory. V případě úzkých, dlouhých prostor, například chodby, je jistá mnemotechnická pomůcka, která říká, že dvojnásobek šíře té prostory rovná se provedení dilatační spáry. Pokud ta chodba například má 2 metry šíře, tak 2x2, neboli po 4 metrech, bych měl provést plošnou dilatační spáru. Samozřejmě další prostory tvaru L, U nebo jiné typy, sloupořadí a podobně, je poté třeba řešit individuálně, případně projektem. Jeden z dalších detailů při aplikaci epoxidové podlahy je napojení na stěnu. Epoxidy jako takové dáváme na vodorovnou rovinu, ale potřebujeme ošetřit i takzvaný soklík kvůli vytírání, aby při tom vytírání nám nenasákávala stěna. To znamená, tam jsou tři možné nejběžnější způsoby, a to je, zaprvé můžeme volit obkladový pásek pomocí keramického soklíku, taková nejideálnější varianta a za mě taková nejjednodušší. Soklík volíme v barvě rálky té podlahy. Popřípadě jsou k dostání nebo dají se aplikovat soklové lišty,
v barvě lalky, anebo v neposlední řadě můžeme navést epoxidový nátěr na stěnu pomocí malého nylonového válečku s krátkým chlupem. Zde je jenom doporučení předtmelení styku podlaha stěna pomocí materiálu Weber Color Poly. Jsou nějaká doporučení při předávání stavby, nebo možná bychom měli říct spíše díla? Zcela jistě ano, těch doporučení je celá řada. Já bych zmínil takové tři základní, které vyplývají z ČSN 744505, neboli podlahy společná ustanovení. Ta doporučení jsou prakticky za to závazná pro všechny strany, které jakkoliv vstupují právě do té investice nové podlahy. To znamená realizátor, investor, projektant. To první doporučení prakticky je otázka nějaké mezní tolerance rovinnosti nášlapné plochy, která v tom nejpřísnějším případě, dle normy, nepřesahuje plus minus 2 mm na 2-metrové lati. To znamená, pokud někdo z investorů chce povrch, který by měl být rovinatější, už to není otázka normy, ale přímého zadání, řekněme, ve smlouvě o dílo. Druhým doporučením je otázka, která se týká předávání toho díla samotného, kdy se celkový vzhled té aplikované podlahy posuzuje z výše 160 cm, neboli z výše, řekněme, očí průměrně vzrostlého člověka, nikoli na kolenou, ještě s lupou v ruce. No a třetí doporučení, které opět z té normy vyplývá, je otázka světelných poměrů právě při posuzování celkového vzhledu té podlahy. Ty světelné poměry by se měly řešit pro standardní používání té místnosti, to znamená standardní okna, standardní umělé osvětlení, nikoli tak, že opět někdo přijde s reflektorem a přisvítí si na podlahu a bude hledat jakékoliv další chyby. Tak to ne, opravdu při standardních světelných podmínkách používaných v dané místnosti. Epoxidové podlahy přehledně a názorně. To je dnešní téma. Pokud jste doteď ještě nenapsali svou otázku, tak teď je určitě ta nejvhodnější doba. My se za okamžik vrátíme a budeme na vaše dotazy odpovídat. Weber. Volte poctivé stavební materiály. Weber. Staráme se. Přejdeme tedy k vašim dotazům. Pokud vás bude cokoliv zajímat, tak teď určitě pište do našeho online chatu, ten najdete v pravém horním rohu vaší obrazovky. No a přejdeme k první otázce od pana Daniela Šebesty. Co byste doporučili do koupelny paneláku, potom co do paneláku na chodbu, kde je odchylka výšky chodby v ploše zhruba 9 cm? Takže do koupelny paneláku určitě litou podlahovinu. Tam si pán může vybrat mnoho dekorů a barevných řešení. Vypadá to velice pěkně. A do té chodby zřejmě napřed srovnat cementovou nivelačkou a potom už zvolit, jestli nátěrový systém nebo litou podlahovinu. Dá se po změně vkusu nějakým způsobem tuto podlahu demontovat? Vzhledem k tomu, že to je nátěr či stěrka, tak samozřejmě ta demontáž je trochu problematická. Nicméně dá se obnovit opět dalším nátěrem či další stěrkou s nějakým novým vkusem, nápadem, s nějakým novým odstínem či dekorem. Jaká je životnost? Životnost epoxidových povlaků je odvozená samozřejmě od jejich tloušťky. Nátěrový systémy se běžně pohybují mezi 5-10 lety, stěrkový systémy se pohybují 40-50 let. Je to hodně dlouhá doba, čili většinou na té stěrce pak dochází právě to, co se ptal minulý tazatel, k změně dekoru, že se pak nanáší nová varianta té kosmetické nebo estetického povlaku.
Píše nám pan Vladimír Tichomirov. Po vytvrzení epoxidové penetrace se na povrchu objevil souvislý film Mastnuty. Dodavatel se nevyjádřil k příčině, podílel se ale na nákladech na odstranění vady. Dotaz k chemismu vzniku tohoto problému. Tady asi spíš nechám hovořit pana Jiřina Cibulku. Při penetraci, kdy vlastně epoxid je rozpuštěný v rozpouštědle, rozpouštědlo ho zavleče do podkladu, ale potom vytěkává ven, tak s sebou strhává právě takovýhle separační látky, ropné produkty, které se vypotějí na povrch a ty je nutný sejmout. Většinou ten defekt vzniká tímto způsobem. Další dotaz tu máme od pana Michala Plechého. Po aplikaci epoxidu na podlahu se mi v ploše objevily bublinky a kráterky. Čím to je? Tady lze definovat dvě příčiny této vady. Ta první příčina má spojitost s podkladem, ta druhá s mícháním té epoxidové kompozice, ale obě ty příčiny mají společný jmenovatel a tím je vzduch. Pokud nedostatečně napenetrují podklad a pořád mi tam zůstávají nějaké vzduchové bublinky, které nejsou penetrací vyplněny, tak v tu chvíli samozřejmě ten vzduch z těch kráterků podkladu má tendenci utíkat a otvírat nátěr či stěrku, která je právě aplikována. V době gelace, kdy ta stěrka začne skutečně zabírat, tak se ta bublinka už nezatáhne, tudíž tam zůstane jako defekt. Druhá skupina těchto příčin může být způsobena nevhodným mícháním té epoxidové kompozice, kdy například míchám vysokými otáčkami, případně nevhodným míchacím řetenem a takzvaně přimíchám vzduch právě do té epoxidové kompozice, díky čemuž samozřejmě poté má opět tendenci z té kompozice utíkat a udělá takovouto nepříjemnou defektovou záležitost. Další dotaz od pana Josefa Brovského. Je možné udělat epoxidovou podlahu, aby nebyla lesklá? Ano, je to možné. Většinou se to provádí přelakováním matným lakem, ať už epoxidovým nebo polyuretanovým. Pojďme dál. Chci se zeptat, v jaké vrstvě epoxidy vyzrávají? Tady opět musím rozdělit tu otázku na dvě části. Pokud používám epoxidy na rozpouštědlové bázi, tak vždycky musím dbát na to, aby ta vrstva byla co nejnižší, abych ten epoxid rozpouštědlový roztíral tak, aby správně vytvrdl. Ale pokud používám epoxid takzvané bezrozpouštědlové bázi, tam si můžu dovolit prakticky jakoukoliv tloušťku vrstvy, nebo ty epoxidy bez nějakého napětí vyzrávají konstantně, ať už to bude nátěr v řádech stovek mikronů, ať už to bude stěrka v řádech několika milimetrů. Pojďme dál, kde můžu vaše epoxidy koupit, ptá se Radim Dlouhý. Tak to je asi spíš otázka na mě. V každém případě epoxidy naší prominence můžete koupit prakticky v jakýchkoliv stavebninách. Mohu říci, že ve všech sítích stavebnin, které v naší republice existují, se můžete doptat a pokud nebudou skladem, tak tam máme velmi rychlou logistiku a ty epoxidy se tímto způsobem k vám dostanou. Po jaké době lze nanášet jednotlivé vrstvy epoxidů? Doba pro nanášení další epoxidové vrstvy je závislá na teplotě, v podstatě na třech teplotách, teplota podkladu, teplota vzduchu a teplota vlastního zboží. Obvykle je ten jeden krok z jednoho dne na druhý, čili 24 hodin. Kdy můžu na nový cementový potěr aplikovat epoxid? Ve chvíli, kdy vyzraje. To je samozřejmě odpověď velmi krátká, pokud to trochu rozvedu, tak ano, při standardním používání epoxidových penetrací je třeba na cementové potěry jít ve chvíli, kdy jejich zbytková vlhkost dosáhne maximálně 4%. Ano, jsou i technologie speciálních penetrací, kde lze aplikovat při zvýšených vlhkostech, to znamená, můžeme říci, že můžeme jít dříve než po něch standardních 28 dnech, který je potřeba pro vyzrání cementového potěru, řekněme od 10 dnů výš, kdy ta zbytková vlhkost celé jistě nesmí přesáhnout 8%.
To byla poslední otázka dnešního webináře. Věnovali jsme se epoxidovým podlahám. Na vaše otázky odpovídal expert v oboru polymerů, pan Ladislav Cibulka. Děkuji za návštěvu. Já děkuji vám za pozvání. Na otázky odpovídal také pan Pavel Svatoš, market manager divize Weber. Děkuji i vám. Taktéž děkuji. Budeme se těšit opět někdy příště. Mějte se krásně a hezký víkend. Naschledanou. Naschledanou.